Takže zdar. Byl tam komentář na natočení dalšího videa pokračování renovace Péráku. Tak tady jsou všechny díly, co zatím máme připravený a postupně, jak se pokračuje dál. Jo, takže... Tak, přední maska, máme vyvařenou hezky, tady byly dvě díry, tak ty se vyvařily si takhle. Jak maska je docela pěkná, nezničená. To jsou opískované kaslíky. No, tyhle kaslíky jsou dobrý, ty jsou v pohodě, ty vypadají pěkně. Já mám druhý, ten vypadá hezčí, není pomačkaný, pasuje na sebe krásně. Nalakovat. Tady už je jeden nalakovaný.
Ten byl jeden z nejlepších, ten na sebe pasuje úplně nádherně do víra. Nebylo potřeba nic upravovat. Je krásně nalakovaný i vevnitř, jestli to je vidět, ale povedlo se jim to fouknout krásně i zevnitř. Jo, takže ten je fajn. No a tady je zbytek věcí, co čeká na dokončení, tady je víko. Vyleštěný zatím jenom jen tak, jako aby to nebylo. Protože to nechci takový to přeleštěný, jako to mívají všichni. To se mi úplně nelíbí. Chci to nechat prostě takhle. To je víko. Růžiny. Tak a tady jsou náhradní. Ty mají dokonce i silnější pružiny. Jsem zjistil. Silnější průměr pružin. Ono to není vidět, ale když si to změří šuplerou, tak jsou silnější tyhle. Ale průser je, že tadyhle je jedna prasklá. Tak. No, pak tady mám ty krytky zadních, což myslím, že to tam pasuje takhle potom. A ty jsem si nachromovat nedával, protože to bylo hrozně drahý a za prvý a za druhý jsou sem tam promačklý, to se vyplatí koupit nový chromovaný. Tyhle by ještě možná šly nachromovat. Tady jsou madla, sání, růžice, dynamo, karbec. Tak, opískovaní hezky baťáčky.
Zadní, hezky. Tak a tady mám ještě jeden náhradní.